Já tady vítám Ondru Havelku, který je z fakulty mechatroniky, momentálně doktorant na fakultě mechatroniky, a Markétu Klíčovou, která je též doktorantka na fakultě textilní. Dám vám na začátku výčet, co všechno tito studenti znamenají nebo čeho dosáhli, plus minus. Všechno neobsáhnu, to bychom tady byli opravdu tu hodinu a půl jenom nad tím letím. Takže Markéta. Markétka je absolventka fakulty mechatroniky, momentálně působí na katedře netkaných textilí a nanovlákených materiálů. Je to členka akademického senátu, dostala se ve Forbesu top 30 pod 30 a zároveň dostala ocenění ve světovém finále soutěže Falling Walls Lab, kde prezentovala svůj výzkum před předsedou nadace, Nobelovy nadace. Řekl jsem to tak nějak. Tak, výborně. Jdeme pokračovat s Ondrou. Takže Ondra, to je absolvent navazujícího studijního programu nanotechnologie, zároveň doktorant fakulty mechatroniky a mezioborových studií na Technické univerzitě v Liberci v oboru vědy a inženýrství. Je to vědecký pracovník oddělení environmentální chemie na CXI Technické univerzitě v Liberci, kde spolu založil laserový výzkumný tým Femto Nano. Dále je to autor 5 excelentních publikací, kde je citován světovými lídry v oboru a zároveň spolupracuje s Vincentem, jestli to... Vincenzo, Vincenzem Amendolou, který má zkušenosti s MIT, Cambridge University. Zároveň je to předseda studentské komory Akademického senátu na Technické univerzitě v Liberci. Dále je členem komory... respektive komise pro doktorská studia v Radě vysokých škol, obdržel 2x cenu ministra školství a vyhrál cenu Kritur za nejlepší diplomovou práci v oboru materiálového inženýrství a spoustu dalších věcí. Markéta, jestli jsem tě odbil, tak se omlouvám. Já jsem se všimla, že tady jako nějakých odrážek. Jo. Oba to jsou velmi aktivní studenti, jak po akademické vědecké stránce, tak i po té akademické. Já bych se asi rovnou dostal k otázkám, jak jste se k nanotechnologiím dostali. Já začnu, Markét, tebou. Mm-hmm. No tak já všichni ještě jednou vítám a děkuju moc, že jste dorazili na dnešní debatu. Jak moc mě potěšilo, že jsme se tady sešli docela v hojném počtu, takže děkuju vám za to. A myslím si, že je důležité, aby jsme se bavili o těch nových technologiích a nějakých možnostech. Zároveň bych vás poprosila, jestli máte kolem sebe nějaké lidi, kteří třeba jako pochybují, čím se zabývat, tak možná, kdybyste jim přidali nějaké dnešní inspirativní poznání, tak budeme moc rádi. No a já jsem se k oboru nanotechnologie dostala tak, že jsem zkrátka nevěděla, co budu dělat, protože mi bylo 19 let a končila jsem všeobecné gymnázium v České Lípě. Měla jsem se rozhodnout, čím se stanu, a já jsem vždycky chtěla být kosmonautka nebo doktorka, jako lékařka, a to trošku jako se blbě kombinuje dohromady, tak jsem pořád nevěděla teda, jakým směrem se vydat, a nakonec jsem se rozhodla právě pro nanotechnologie, protože ty nanotechnologie vám dávají strašně moc možností, čím se můžete stát, a zároveň si nemusíte hned na začátku vybírat. Vy můžete v průběhu toho studia a konec konců té kariéry zjistit, že vás vlastně baví úplně něco jiného. A jak asi poznáte dneska, tak já i Ondra jsme nanotechnologové, by se dalo říct, ale pracujeme každý úplně v jiném odvětví. A myslím si, že by pro nás nebylo v průběhu té kariéry zas tak těžké to jako změnit ten obor. Takže já jsem se k tomu dostala prostě tak, že jsem nevěděla, co mám dělat. A dá se říct, že ti někdo nebo něco inspirovalo? Je to literatura, je to vědec? Já jsem vždycky ráda sledovala českou vědeckou práci a vždycky mě právě mrzelo, že ty české nápady často byly jako prodány někam do zahraničí a spousta lidí ani neví, že to byl původně náš nápad. A Češi všeobecně mají jako strašně skvělý nápady a občas to právě takhle době končí, což je nějaká historická konsekvence událostí. Já jsem potom spíš měla inspiraci potom při tom studiu. Narazila jsem na jako různý knížky, ať už jsou to třeba Basic Principles of Tissue Engineering od Roberta Lanzi, Roberta Langra, což jsou jako přední světoví vědci v oblasti tkáňového inženýrství, takže spíš potom jako v průběhu toho studia jsem měla asi takhle motivaci z té literatury, ale na začátku to bylo fakt jako spíš jako, že jsem si moc nechtěla vybírat, čím se chci stát, no, což je možná kuriozní začátek.
Já teda, můj fail momentální byl, že Market studovala na Harvardu ještě k tomu, nebo působila, ne, nestudovala, působila na Harvardu, kde vytvářela umělé orgány na čipu, pakliže to říkám to správně, a k tomu se ještě dostanem, tak jenom, abyste věděli ten celý její background. Ondro, dostávám se k tobě. Co tebe motivovalo se dostat k nanotechnologiím? No, já bych asi navázal, bylo to poměrně podobné, ale s trochu jiným pohledem, protože v podstatě já byl odjakživa vlastně teoretický matematik a zabýval jsem se vždycky matematikou, fyzikou, chemií, vlastně i biologií, zeměpisem, všechno mě bavilo, co prostě přišlo, a teď jsem nevěděl co, a spolužáci a vyučující na gymnáziu furt už jakoby pod mladých let mě posílali na matfiz a mně se to nějak jako strašně znelíbilo, na jaderku, na medicínu, kamkoliv, hlavně ať už vypadnu, že jo. A v tu chvíli prostě jsem si říkal, no jo, tak když je to takhle zvláštně předurčený, to já chci dělat úplně co jiného, nechci dělat vědu, nic podobného, chci pryč. A tak jsem vlastně mluvil i s jedním kolegou z Řeži, který je vlastně i hlavním pracujícím na vývoji modulárních jaderných reaktorů, a ten říkal, Liberec nanotechnologie, to je dobrý, tam se zaší, tak jsem se sem zašil, koukal jsem, jsou tady dobrý koleje, na gymnáziu jsem šel kvůli tomu, že tam byla nová dobrá jídelna, tak proč ne, proč to neskusit, a nakonec mě ta věda bohužel dohnala, akorát z experimentálního pohledu, ne z toho teoretického. Můžu se jenom zeptat a odpověste, klidně se můžete střídat, kde se setkáváme s nanorozměrem, aniž bychom si uvědomovali, že to je nanorozměr v běžném životě? Covid. Dobře. Něco pozitivnějšího tam nemáš, prosím tě. Ne, jako to sopečný uhlík, výfukové plyny, aut, všechny ty krásné věci, s kterými se... V čem je ten nanorozměr tak speciální? To je dobrá otázka, asi závisí na typu materiálu, protože třeba pro Market to bude určitě něco jiného, protože ta se zabývá nanovlákenými materiály, ale zejména se hlavně zmiňuje u všech typů materiálů to, že je velký poměr k měrného povrchu, vlastně velikost povrchu vůči objemu toho materiálu, což umožňuje spoustu dobrých vlastností, ať se jedná třeba o katalýzu. Třeba, anebo další zajímavá věc je v tom, že když třeba částici člověk změní na velikost nano, hodně malou, tak se dostává k tomu, že ta částice je složena třeba z tisíce atomů, a tam už se začnou projevovat třeba jevy kvantové, takže se dostáváme do oblasti kvantové fyziky, kvantové chemie, a tam už se může dít opravdu všechno. Tam dokonce se snaží vyvinout neviditelný plášť, který právě funguje na principu těchto jevů. A pro nás, jako pro náš obor, protože já se zabývám tkáňovým inženýrstvím a medicínou, a tam my vlastně vyrábíme takové nanovlákené materiály, vypadá to jako kapesníček, nebo to je opravdu jako struktura docela nenápadná, taková prostě bílý kapesníček si představte. No a tyhle ty materiály, tím jak mají tu nanostrukturu, tak oni připomínají naše tkáně nativní, které máme v našem těle. A to znamená, že když potom vezmeme buňky z lidských těl a nasadíme na ty nanovlákené materiály, tak ty buňky si jako řeknou, wow, to je super, to znám. To je jako ta struktura, která je v lidském těle, tak já tam budu růst, protože to je prostředí, které se mi líbí. A tak většinou nám ty buňky porůstají, ty materiály. No a teď si představte, že bychom třeba ten nanovlákný materiál vyrobili ve tvaru nějakého orgánu, následně na to nasadili ty buňky, buňky by ty materiály porostly. A ještě ke všemu, ty nanovlákna, pokud jsou z správných materiálů, tak oni se umí po určité době rozpadnout. Takže vám vlastně zůstane jenom ten nový orgán. Takže to je třeba zase speciální pro mě, no. Ale souhlasím, že těch super vlastností je tam víc. Takže nanorozměr je speciální nebo tak zajímavý právě z toho důvodu, že je nám podobný, že je na naší struktuře. Je to z toho důvodu, že naše mezibuněčná hmota, to je taková hmota, která se může zdát jenom jako, že je výplňový materiál někde mezi našima buňkama, ale ona má řadu jako jiných funkcí.
A právě na této mezibuněčné hmotě vždycky držejí ty naše buňky. No a když se kouknete na snímky pod mikroskopem speciálním na tu naši mezibuněčnou hmotu, tak zjistíte, že to je taková spleť mikronanovlákenných vláken a v nanorozměrech. Takže to je právě to, co je na tom speciální, že ty buňky to potom rozpoznávají, ta nanovlákna, a říkají si, jo, to vypadá jako ta mezibuněčná hmota. Mm-hmm. Můžeme se přesunout vlastně nebo navázat na tuhle tu otázku, kde mají nanotechnologie potenciál teda? A můžeme se klidně, Ondro, dostat k tomu, co ty vlastně děláš? No, nanotechnologie, potenciál, dá se říct, všude. Já říkám takovou vtipnou vždycky story, možná ještě dost z vás zná reklamy s Horstem Fuchsem. Prostě Horst Fuchs, to je klasika, genius teleshoppingu, který vždycky prostě prodával ty miliony nožů anebo ty speciální nátěry na auta. A víceméně ukázal nám, jaká bude tenkrát budoucnost reklamy. A já si třeba myslím, že v současnosti a hlavně v budoucnosti bude veškerá reklama založená na tom, že věci jsou znano, což přináší zároveň pozitivum v tom, že ty nanotechnologie skutečně těch aplikací budou mít hodně, ale zároveň i obavy z toho, že se tohle slova vlastně bude zneužívat. Protože v současnosti se pohybujeme v čase, kdy můžeme mluvit o něčem jako takzvané nové průmyslové revoluci v oblasti nano a určitě v Česku se to stává, nejenom v Česku, ale v Česku se to stane skutečností, protože u nás se vlastně ten směr těch nanotechnologií stál, dá se říct, takovým jedním z hlavních bodů jakoby, toho výzkumu. A stal se oprávněně jedním z těch bodů. Takový to zprofanovaný, jak Ondra říkal, zprofanovaný slovo, nebo ti vkládám slova do ústek. To je jako super slovo. No to je pravda, že jako jakmile někam dáte nano a ještě k tomu přijáte bio a eko, tak je to... Tak je to hned jako zajímavější. Takže já si pamatuju, že jsem takhle na začátku studia právě těch nanotechnologií, tak jsem si strašně chtěla koupit všechny ty nanoprodukty a koupila jsem si třeba jako nano shaker do fitka na protein nebo třeba nějaký jontový nápoje a on jako se jmenoval nano jenom protože byl malej, jo, tam nebyly žádný nanotechnologie. A potom vlastně další nanotechnologický produkt, který já jsem si koupila, tak byl hydrofobizační nanospray, který fungoval na té bázi, že jste se tím třeba naimpregnovali lyžařský kalhoty a potom, když se vám prostě, když jste spadli na lyžích, tak jako údajně ty kalhoty měly odpuzovat vodu, takže se vám nepromáchaly. A já jsem ten spray teda začala používat, fungoval velmi dobře, ale měla jsem jako určitý obavy ohledně rizik toho nanospreje, protože jsem jako nevěděla, co v něm přesně je. A tak jsem napsala do té firmy a zeptala jsem se jich jako... Ahoj, já jsem Markéta z České republiky a chtěla bych se vás zeptat, jestli ten sprej jako bezpečný. Že moje mamka měla tenkrát i nějaký jako dýchací potíže a nechtěla jsem úplně, aby ona to teda používala. A oni mi jako odpověď poslali video, kdy jeden z těch jejich pracovníků tak vzal ten sprej a vypil ho. Jakože tím je dokázáno, že ten sprej je OK. A já jsem si vzpomněla na jednu story jednoho z mých nejlepších kamarádů, který se jednou strašně opil. A vypil Fridex, takový to nemrznoucí směs, co se používá do auta. A jako taky byl v pohodě, ale nevím, jestli to nebude mít ještě nějaký následky. No. Takže jo, jako zneužívají to hodně, no, to nano. Jo, možná to neudělal poprvé, tak následky už to mělo. Takže třeba během doby covidí se nano stalo obrovským pojmem. My víme, že v České republice do té doby nanotechnologie jsme si říkali, že jsme velmoc v tomhletom, ale po době covidí, právě kdy se nanovlákna začaly používat jako filtrační materiál při zachytávání částic o velikosti viru, tak to dostalo úplně jiný rozměr a nanotechnologie se v rámci marketingu zcela posunuly. A co si myslíš o firmách těch nanotechnologických? Jestli vůbec se dá říct, že jsme opravdu světovou velmocí, anebo si to jenom namlouváme. Je to moc... Já tady na to budu se trošku diplomaticky, protože já jsem, kromě teda toho, že působím na Technické univerzitě v Liberci, tak jsem zástupce vedoucí a výzkumu ve firmě Nanopharma, takže já, jestli si chci udržet svou práci, tak asi bych, já si mám legraci, jako snažit, budu se snažit to samozřejmě říct jako upřímně.
na jednu stranu, jako ano, my opravdu jsme na novel moc, nebo minimálně jsme byli okolo roku 2004, kdy právě pan profesor Jirisák od nás z katedry netkaných textilí a nanovlákenných materiálů přišel s úžasným vynálezem, který se jmenuje Nano Spider, takový vlastně nanopavouk, který konečně byl takový přístroj, pořád ho používáme, který konečně uměl vyrobit ta nanovlákna v průmyslovém měřítku. Protože předtím ty přístroje vypadaly tak, že jste vyráběli třeba hodinu a dostali jste čtvereček 10x10 cm. No, tak to nikoho moc nezajímalo. No a pan profesor s tím svým objevem teda přispěl k tomu, že dokážete rázem vyrábět metry nanovláken za pár minut. No a takže ano, tenkrát jsme asi jako měli určitý potenciál. Nevím, jak, úplně nemůžu asi hodnotit všechny firmy, které jsou na trhu. Myslím, že některé se snaží a některé taky zneužívají toho, že to nano je prostě dobrá reklama. No. Ondro, jsme nano velmoc, anebo jsme nano velmoc? V tomhletom. Ty se pohybuješ v rámci částic, že jo? Ano, je to právě po tom pohledu, jak to člověk jakoby bere, protože v Česku se dost za nanovelmoc pokládáme, protože u nás se rozjeli nanovlákna v době, kdy nanovlákna jakoby moc lidí netankovala a všichni jeli jakoby do nanočástic a v nanočásticích prostě, nebo nanomateriálu, nanopovrchů, tam je jakoby, tam se zaměřilo spousta lidí do této oblasti a rozhodně nemůžu říct, že bychom si vedli špatně. Jsou tady věci jako třeba profesor Zbořil, profesor Pumera a mnoho dalších, kteří jsou opravdu světoví. Ale měli jsme výhodu, že jsme konkrétně, co se týče nanovláken, tak jsme do toho píchli a byli jsme určitě dlouhou dobu mezi nanovlácema a pořád jakoby, v těch nanovláknech si vedeme dobře. A od toho se odvinulo i vlastně množství firem, které tady máme, protože ty se zaměřily hodně právě na výrobu těch nanovláken. Takže samozřejmě ten nanosvět je mnohem širší a širočejší, bych to tak řekl, ale samozřejmě myslím si, že jsme udělali spoustu skvělých kroků, které nás jakoby dostali na dobrou pozici, v které nyní jsme. Jakože třeba teď i začínáme se konkrétně u nás, ale jakoby do Česka dostáváme takovou speciální techniku, abych to vlastně popsal třeba, co se děje hlavně u nás. To je příprava nanočástic pomocí vysokovýkonných laserů. Přinesl jsem si tady i pro demonstraci, aby se to dalo lehce poznat. Nemá tady někdo zlatý prstínek nebo něco zlatýho, náušnice, něco takového? Nemáte, no tak. Jo, máte? No já tak, já jsem viděl. My vám ho možná vrátíme a hodnota bude čtyřnásobně větší, než byla předtím. Tak, v podstatě, čím se zabývám? Ty to hodíš do toho? Je to opravdu jednoduché a možná se s tím nic nestane. Možná, neručím za to. My v podstatě vezmeme nějakou skleničku, dáme si do ní kapalinu a pak do ní hodíme třeba něco ze zlata. Proč ne? Takhle. A pak si řekneme, no co takhle si nevyrobit nanočástice? Si vezmeme laser, hodně silný, což není tohle laserové ukazovátko. A začneme vlastně střílet laserem intenzivně do toho materiálu. No a kdybych měl mnohem silnější laser, tak by se z tohohle prstínku začaly uvolňovat nanočástice zlata. Přičemž ta voda by se během několika vteřin změnila v takovouhle krásnou červenou kapalinu, která vypadá jako možná jahodový džus nebo jako víno. A dá se říct, že vlastně by to bylo jakoby, byla přeměna určitě užitečná, nejenom co se týče aplikací, ale hodnota čistého zlata je čtyřnásobně i vícekrát menší než hodnota těch nanočástic, které by z toho byly vyrobené. A výhoda toho, když takové částice vyrobíte pomocí laseru, je v tom, že oproti tomu, jak se běžně připravují pomocí nějakých chemických reakcí, tak tyhle částice jsou takzvaně nahaté, prostě nahé, a nemají kolem svého povrchu žádnou organiku,
což jim umožňuje to, že vykazují mnohem lepší vlastnosti než klasické nanočástice připravené chemickou čestou. A zároveň, jak to tady bylo řečeno, co je populární? Populární je nano, bio, eko. A tohle je prostě ohromně ekologické, protože pokud budeme připravovat nanočástice chemicky, tak je velké riziko tom, že se nakonec vlastně utopíme v chemickém odpadu. Totálně, jako jsme se skoro utopili doteďka v plastech. Ale když se rozhodneme, že to tak dělat nebudeme, ale vezmeme místo toho laseru, tak žádný odpad nebude, protože co já na to potřebuji? Vodu, kus zlata, no a to zlato v podstatě 100% můžu přeměnit na ty moje nanočástice a nic mi nezbyde jiného. Tak. Což není špatné. Tak a ještě jednou pro mě. Cože budu dělat s těma nanočásticema? Jo, tak to závisí samozřejmě na to, z jakého materiálu budou. Třeba co se týče zlata, tak jak už na první pohled je viditelné, oni jsou červené. Nejsou zlaté, takže jak vám někdo bude říkat, že zlato je zlaté, tak řekněte, ne, je červené. A to neříkám středoškolákům ani základoškolákům radši, kvůli učitelům chudáci. Ale právě to, že je zlato červené, vlastně i souvisí s jeho aplikací, protože ono je hodně jakoby z tohle pohledu září v téhle oblasti, nebo ono spíš pohlcuje světlo zelené, a proto se zdá, jako to zlato, že je červené, což se dá využít třeba v oblasti právě senzoriky, takže určité detekce. Takže moc žen tady není, ani v určitém věku, ale těhotenské testy jsou třeba založené na nanočásticích zlata. Nesouvisí to samozřejmě s tou jejich barvou, ale třeba tenhle typ jakoby aplikace souvisí hodně s nanočásticema zlata. Zlato se dá právě použít díky tomu v té senzorice, optice, popřípadě i v medicíně. A to třeba jako nosivo léčiv. Vezmete si léčivo, smícháte to se zlatem a pak to můžete donést do těla, kam potřebujete. Což je výhodné, protože nemusíte použít takové ohromné množství léčiva, které se běžně používá, ale můžete použít tisícinásobně i prostě menší množství toho léčiva a můžete, protože vy to léčivo víceméně dopravíte přímo do místa, můžete ho dopravit přímo do místa, kam je potřeba. Ne, že ho spolknete nebo ho dostanete nějak injekcí nebo jakkoliv jinak. Můžete říct, já chci to léčivo třeba do jater a můžete to tam skutečně dostat do nějakého konkrétního místa. Nebo když máte někde nádor, tak zjistíte, kde ten nádor je a můžete určité léčivo přímo donést k tomu nádoru. Já si to hrozně těžko představuju, jakým způsobem mi ty částice zlata teda si řeknu, jak si řeknu, že to chci třeba do jater. To jsem řekl jako příklad. Samozřejmě většinou se v této oblasti mluví o takzvaných nanorobotech. Může se to do určité oblasti těla dostávat třeba pomocí rozdílného pH. Že třeba, dejme tomu, že nebo rozdílných vlastností, po případě k tomu přidáte materiál magnetický, no a pak vezmete magnet a jako to opravdu berete nadneseně, jo, to tak není, ale v uvozovkách mohu vzít, spolknout nanočástice, vzít magnet a takhle s nima jako posunovat, tak to samozřejmě není, ale pro zjednodušení se to dá tak brát, ale ano, v podstatě vyrobíte si z nanočástic nějakého robota, a na něj dáte to léčivo a pak pomocí toho, že třeba právě ten nádor má jiné vlastnosti než běžná tkáň člověka, no, než běžné buňky člověka, tak víceméně můžete takhle zacílit. Vždycky ten nádor má jiný, jenom abyste rozuměli, vždycky ten nádor má jiné vlastnosti než ostatní tkáň, protože on jak hrozně rychle roste oproti našim normálním buňkám, bohužel právě, tak je tam i obrovsky rychlá a nutná vaskularizace, takže tam musí hrozně rychle vznikat nový cévy, aby ten nádor byl vyživovaný a díky tomu ty cévy jsou nedokonalý. Takže ty cévy jsou jiný než vaše jakoby zdravý cévy, takže to jenom možná mě napadlo jako doplnění, že to vždycky je to tak bude. No. Je třeba dobrá věc. Znám kolegu, je to doktor Erik Glovacky, momentálně pracuje na Středoevropském technologickém institutu a dělá třeba skvělou věc, která souvisí právě s nanotechnologiema v této podobné oblasti, a že on v podstatě vyrobí takový nanočip, který implementuje do těla, a ten čip je vlastně
detekuje laser v určité oblasti, oblasti červeného spektra. A on je schopný v podstatě zařídit to, že ten laser projde tělem, zamíří na ten čip, který může být třeba, nevím, 5 cm pod kůží a donutí vlastně ten čip reagovat a stimulovat tak třeba neurony v těle. Což je třeba zajímavé pro lidi, kteří nemůžou z nějakého důvodu víceméně třeba ovládat pohyby nohou, třeba že tam mají přerušená nervová spojení. On právě vytváří tak to čipy, které třeba vlastně, díky kterým by to bylo třeba možné. Je to dobré, jakoby pokračuje to dobrým směrem a myslím si, že to je jedna z právě z těch aplikací, jak jsem si měl, která může být skvělá. A využívají se právě k tomu zmíněné nanoporuchy, které případně nanočástice, právě, které detekují třeba právě to laserové světlo. Dá se vyjádřeno v čase říct, jak daleko jsme v tomto, v jakém časovém horizontu by se dalo očekávat, že bude první aplikace a vyléčení člověka s přerušenou míchou a bude chodit běhat a tak dále? To se strašně těžko odhaduje, protože věda je takový organismus a nikdy člověk neví, odkud se něco vyrojí. Ale samozřejmě já říkám, že už nyní máme v laboratořích svět, který bude za 5 až 20 let u nás, prostě v tom reálném životě. Teď jakoby skutečně člověk může vidět spoustu úžasných aplikací, ať už jsou to umělé orgány, nebo právě tyto aplikace, popřípadě třeba superkondenzátory, nějaké speciální baterie, které umožní nám vyřešit třeba energetickou krizi, která se nás momentálně týká. Tyhle aplikace, které by nám pomohly, už jsou v těch laboratořích a víceméně už se postupnými kroky jakoby dostávají do té aplikace, ale strašně těžko se říká, kdy se tam dostanou. Hlavně právě v medicíně je to těžké, protože musíte zaručit, že když použijete nanočástice třeba nebo nanovlákna, že vám neublížejí zároveň, že prostě udělat jeden krok dopředu a 20 dozadu. Jo, teď je svět ohromně opatrný i po těch plastech a po tom všem, co se dělo, aby víceméně ty materiály byly bezpečné ze všech pohledů. Market, ty jsi mi předtím diplomaticky odpověděla, co se týče firm v České republice, jestli jsme velmocí, ale já bych tě hrozně rád natlačil stejně na otázku České republiky, jestli se nanotechnologie můžou stát pilířem ekonomiky, a můžeme se na tom odrazit a říct si, nebudeme montovnou Evropy, ale budeme tou výzkumnou nebo vědeckou zemí s vysokou přidanou hodnotou. Rozumím, ta hezká otázka. Já bych strašně právě byla ráda, abychom si jako všichni uvědomili, že jako nemusíme být tou montovnou Evropy. Mně už se to několikrát v životě ukázalo, že zbytečně jsme jako my Češi, všeobecně jako národ, jsme zbytečně méně sebevědomí, než bychom jako mohli být. Ono na jednu stranu je to sympatický, protože zase si myslím, že jako určitá pokora a taková jako jemnost a správný přístup k ostatním jako vede k tomu úspěchu taky a je to jako dokonce jeho nedílnou součástí, si myslím. Ale zase na druhou stranu bychom se jako měli víc věřit, jo? Protože já třeba, když jsme se s Jakubem Erbenem, s mým kolegou, když jsme se hlásili na nějakou tu mezinárodní výzkumnou stáž, tak u nás to funguje tak, že vy jako studenti doktorátu prostě nikam musíte vyjet na 6 měsíců. No a my jsme teda hledali nějakou univerzitu, která by nás přijala, no a protože právě Kuba je ten správně ambiciozní, tak vytvořil seznam univerzit, na které jako bychom se měli přihlásit a pak mi říká, no tak můžeš začít obepisovat ty profesory. A já jsem otevřela ten seznam, co tam mi tam na OneNote připravil. A jela jsem takhle, byla tam záložka Harvard, Oxford, Cambridge, MIT, Berkeley, Cornell, Columbia. A já jsem vlastně takhle projela těch top 10 univerzit světa a furt jsem jako jela dolů a čekala jsem, kdy tam budou nějaký ty horší univerzity nebo univerzity, o kterých já jsem se jako myslela, že na ně jako máme. A nenašla jsem je tam. Tak jsem pak konfrontovala Jakuba s tím, kde je teda ta složka s těma normálníma univerzitama. No a on mi říkal, no ta tam není, prostě začni Harvardem a začni psát těm profesorům. A mně to tenkrát přišlo až jako směšný, jo, což zpětně vidím, že to byla právě chyba, jo, to právě vůbec směšný není. Ale já jsem jako si říkala, no to není možný, ty profesoři přece mě musí poslat do háje, jo, že stejně nikdo z technické univerzity v Liberci za nima chce jet.
A opak byl pravdou, ty profesoři, vůbec tam není jako ani důvod, proč oni by vás nějak jako ponižovali za to. Oni vám hod třeba odpoví, že nemají místo, nebo že mají plnou kapacitu, že se na to téma nehodí. Ale nikdo z nás nám jako žádný takovýhle šílený mail neposlal, takže se nemusíte bát, když někam budete chtít vyjet, tak prostě napište tam, kam byste chtěli jet, a ne tam, kam si myslíte, na co máte, protože to většinou je jako naprosto zkreslený. No a odepsali nám hned konc ty páni profesoři, já jsem asi hodinu na to jsem se vrátila zpátky k počítači a viděla jsem, jak tam sítě nějaký maily, a tak jsem otevřela mail od profesora Donalda Ingbera, od právě zakladatele VIS institutu na Harvard Medical School a zároveň zakladatele toho oboru orgány na čipu. On mi napsal: milá Markéto, právě jsem se vrátil z České republiky, vaše země je nádherná, pojďme se domluvit na spolupráci. A jako přála bych asi jako každému Čechovi, aby jako tohle to zažil, protože to vás jako donutí si uvědomit, že na to prostě jako máme. Takže myslím si, že máme na to se stát jako nanovelmocí. Přála bych se, aby všichni k tomu teda přistupovali nějak jako zodpovědně, aby jenom nezneužívali právě ty jako nanoreklamy, která okolo toho vzniká, aby opravdu se snažili vybudovat nějakým způsobem správně, aby jenom nespolíhali na projektové dotace a další jako podpory, aby opravdu jako tvořili to podnikání tak, jak má vypadat, což by bylo určitě jako přínosný. A myslím si, že jako máme k tomu nakročeno hezky, protože já nevím, Ondro, jestli vám to taky říkal pan profesor Šadobauer, když se jako jste nastupovali do prváku, tak on nás jako velmi motivoval, že jako teď už z nás budou ty nanotechnologové a budeme teda vydělávat jako 100 tisíce měsíčně. A my, když jsme končili studium, tak jsme zjistili, jak jeden spolužák trefně komentoval, že nanomateriály jsou materiály budoucnosti, což znamená, že aktuálně nemáte práci. A to tak bylo, asi 3 roky zpátky. Teď už teda tu práci tak nějak jako máme, ale určitě ne, teda všichni absolventi pracujeme v oboru. Jo. Spoustu lidí tím, jak máme vystudovanou tu techniku, tak moje kamarádky šly třeba pracovat do Škodovky, do Benteleru a na nějaký samozřejmě jakoby manažerský pozice, ale i tak to není úplně přesně v tom oboru, takže jo, jako vidím nějaký měnící se tendence k lepšímu teda, ale jako s jistou jako rezervou, no, ale... Takže ještě jednou k té otázce. Můžeme se stát nanotechnologickou velmocí? A nebo už jsme zaspali tu dobu, kdy jsme měli teda první stroj na výrobu nanovláken, který jel mnohem rychleji než ostatní? Ne, to jsme asi jako nezaspali tu dobu, protože když jsme jeli teda s Jakubem, když se vrátím, doufám, že nějak nevadí, že nějak nenarušu to flow toho rozhovoru, ale když se ještě vrátím k tomu, jak jsme teda jeli na ten VIS institut, tak obrovským benefitem naším bylo to, že my jsme byli schopní na ten institut přinést celou škálu právě těch různých nanovlákených materiálů. Každý jako z jiného toho takzvaně polymeru, se tomu říká, prostě každý byl jako z jiného materiálu. No a my jsme to právě dokázali toho přivést jako metry a věděli jsme, že umíme zajistit opakovatelnou výrobu. A to přesto, že to byl jako velmi prestižní pracoviště to bylo a Harvard je top jednička na světě, tak oni jako tam tady jako docela naráželi, jo? A oni si samozřejmě od nikoho dokázali ty nanovlákna objednat, ale bylo to pro ně velmi drahé, nemohli do toho výzkumu moc zasahovat a tady si přímo mohli říct, ano, my bychom ten materiál chtěli tenčí, my bychom chtěli, aby v tom byly nějaké třeba další aktivní látky, které pomůžou třeba tomu buněčnému růstu. Takže pořád jako o ty naše produkty je jako velký zájem a já úplně jako nedokážu asi z toho ekonomického hlediska vyhodnotit, jestli už je jako na to pozdě, ale s tím mojí vlastní zkušeností mi přijde, že na to pozdě není, protože zdá se mi, že pořád jako to je žádoucí, ty naše produkty. No. Ondro, ty to chceš určitě doplnit. Můžu předskočit ještě otázku. Ona bude jako souviset s tímhletím. Máme tady teda firmy, které by to opravdu dokázaly dělat tak, aby byly, řekněme, nadnárodní korporace s výzkumnou částí, která na tom pracuje? Jasně, tak tady je otázka, o čem se z toho pohledu nanovelmoc bavíme. Jestli se bavíme z pohledu vědeckých pracovišť, a nebo jestli se bavíme z pohledu průmyslu a založení nějakých firm. Protože všechno souvisí s penězma, samozřejmě, ale
Je to rozdílné prostředí. Když člověk chce založit firmu, tak musí mít ty peníze, musí mít nadšení, musí mít spojence, někomu, komu to bude prodávat, jasný plán a spoustu věcí. Když dělá výzkum, musí mít skvělé myšlenky, nápady, suprový kolegy, nadšení, žádný víkendy. A... ne, to si samozřejmě dělám srandu, ale... hodně kafe a tak dále. Ale samozřejmě tak nemá úplně smysl říkat, jestli můžeme být na Novelmoc, jestli jsme byli, jestli jsme to prospali. Určitě jsme neprospali, dělali jsme maximum, stalo se spoustu kroků, který nebyly třeba někdy úplně šťastný, ale k tomu to patří. Prostě párkrát se to nepovede ideálně, ale pak to k něčemu dospěje. A právě co se týče vědy, tam prostě nemá smysl se bavit o něčem jako lokálním, o české vědě. Neexistuje něco jako česká věda. Věda je světová a bohužel dost často se tady setkáváme s tím, že se lidi porovnávají třeba kolega s kolegou, nebo v rámci univerzity, no v rámci něčeho, ale věda je pro lidi a pro lidi na celém světě, protože ta se podává pomocí vědeckých publikací a ty se píšou právě pro všechny, aby se je každý mohl přečíst a mohl na to navázat. Vlastně každý obor se pohybuje v rámci toho světa a lidi se setkávají a nějakým způsobem pokračují. A není to tak, že bychom si tady to potom zahrabali do Česka a nikomu to nepustili, tak to není. Ale samozřejmě, co se týče průmyslu a nějakých těch firm, tak samozřejmě se můžeme bavit o Česku jako nano velmoci. A jednoznačně tam se nám daří, protože jsme v tomhletom dost napřed a dá se to využít třeba a montovnou rozhodně nejsme, můžeme se podívat třeba i máme tady světového výrobce třeba 3D tiskáren, to taky není montovná, třeba Průša tiskáren my je teďka používáme a máme to úplně na speciální výzkum a začali jsme dělat úplně něco nového a všechno jsme to spojili a je dobrý to dát dokupit. Tady je spousta firem a v Americe to vidí a třeba existuje i nový grantový program, který právě spolupracuje třeba mezi Amerikou a Českem a na těch nanověcech, na nanotechnologiích. Takže nano a biotechnologie jsou rozhodně jednou z budoucností nejen světa, ale České republiky také jednoznačně. Takže můžeme tohleto téma uzavřít tím, že drobný optimismus je na místě v tomhle. Nebo optimismus je na místě. Já vždycky neskáču dřív, než přeskočím, ale určitě. Dobře. Byť nás teda Technická univerzita podporuje samozřejmě, Technická univerzita v Liberci, tak bych se stejně hrozně rád dostal k tématu, co vám na univerzitě třeba schází a máte někdy úmysly přesunout se definitivně za hranice. A nemusí to být jenom tím, že jako tím prostředím na Technické univerzitě v Liberci, ale celkově jako globálním prostředím v České republice a ostatních vzdělávacích institucí. No. Možná Market, jestli můžeš, protože ty máš přímou zkušenost. No a navíc můj šéf teď na fuk odešel, tak to... Využijeme chvíle. Tak to můžu říct na to. Ne, já bych jako... Už se vrací, tak... Zrychli. Ne, já jsem jako fakt upřímně ráda, že jako to takhle dopadlo a že jsem vlastně na té mojí cestě, kde já jsem opravdu nevěděla, kam se vrtnou v těch 19 letech, takže jsem skončila na Technické univerzitě v Liberci, protože naše univerzita, kromě toho, že je v krásném prostředí a všude kolem je spoustu možností, kam vyrazit do přírody, což je úžasný. A myslím si, že tohle by jako lecjaký univerzity v Americe nám mohly závidět, protože tam teda, jestli tak já takovou tu předzahrádku malinkou před těma univerzitama jako, označuji jako zelenou plochu, tak to neviděli teda jako naše jizerky, takže že naše univerzita mě dává navíc jako obrovskou svobodu a nikdy nikdo jako z vedení mě nenutil, abych jako pracovala na něčem jako konkrétním a vždycky mě jako nechávali si pracovat na tom, co jsem si já myslela, že mi dává smysl. A to je docela jako výjimečný, si myslím, a taky málo šéfů tohle to umí. A takže jako to je obrovské, mě to hrozně baví, protože já mám ráda tu volnost a z toho mi přijde, že plynou ty dobrý nápady.
Takže univerzita mi dává opravdu hodně. Občas bych si přála, aby nám teda univerzita dala víc možností, jak být jako zaměstnání, protože my jako studenti doktorského studia nemáme žádné jako fixní úvazky, my máme prostě státní stipendium, které jako je směšné v poměru teda k dnešním nájmům bytů a tak. To jinak mimo jiné Ondra řeší právě v radě vysokých škol v komoře doktorských studií. Ano, až dokončím doktorantské stipendium, tak doktoranti budou slavit. Doufejme. Super, tak jo. Tam je ten jeho návrh na to, aby se zvýšili na minimální mzdu. Je to tak? Ano, snaha je... Míříme ještě výš, ale samozřejmě je potřeba prostě rozumným způsobem se k něčemu potom dopracovat. Takže uvidíme, kam to dospěje, ale určitě to je v reálně na stole a řeší se to a jde to dobrým směrem. Tak to je dobře, protože jak jste asi teď pochopili, tak my nemáme ani tu minimální mzdu pokrytou tím stipendium. Jo? A já myslím, že jako... Záleží vždycky na tom konkrétním pracovišti a myslím si, že znám na tom našem se jako opravdu to vedení a všichni ostatní kolegové se snaží to nějakým způsobem kompenzovat a snažíme se podávat projekty, pracovat na nich. Na druhou stranu tím se nám jako tříští pozornost do strašně moc směrů, kdy my jsme takové jako vlastně projektové oddělení, výzkumné oddělení, oddělení všech vlastně možných činností, co si dovedete představit. A to nám jako dává zabrat, to právě z toho plyne to, že pak nemáte ty víkendy. Ale jako, já myslím, že se snažíme, že v tomhle ještě mám jako štěstí, si myslím, ale i tak bych si přála, aby pro každého toho doktoranda, bez ohledu na to, aby se vedoucí musel nějak šíleně snažit, aby prostě bylo fixně dáno, že jste zaměstnanec. Protože takhle to třeba chodí na zahraničních univerzitách. Když jste doktorant, já nevím, třeba v Británii nebo i v té Americe, tak tam se... Počátkem doktorátu stáváte i zaměstnancem toho pracoviště a jste v nějaké, samozřejmě té nejnižší třídě těch výzkumných pracovníků, ale pořád máte plat. To znamená, že dostanete mateřskou. To znamená, že si můžete vzít hypotéku, což my teď vlastně nemůžeme, protože my nemáme plat, máme jenom to stipendium, to není žádný jakoby oficiální příjem. Takže to samozřejmě potom působí takovou frustraci, jo, tu jako určitého věku a je to důvod, proč spousta doktorandů končí. Není to to, že bychom chtěli mít stejné platy jako v průmyslu, ale je to proto, že já ani nedostanu mateřskou, když budu mít děti teď. Jo? Takže to potom samozřejmě jako začne jako být problém. Takže bych si přála, aby tohle bylo jako víc zajištěno. Ale nemyslím si, že to je úplně problém jako technický univerzity v Liberci. Já si spíš myslím, že to je jako celý ten český systém, nad kterým bychom se měli zamyslet. Protože jak my chceme být tou vědeckou nanovelmocí, když tím vědcem se stáváte tak, že nastoupíte na to doktorské studium. Že jo? A co motivuje ty mladé lidi, aby šli na ten doktorát, když jako vedle mají úplně jiné příležitosti finanční, které jsou prostě taky důležitý. Že jo? Takže je potřeba víc na tomhle tom zapracovat, aby nám vznikala nová generace jako kvalitních vědců, no. Ale jinak asi mě zas tak nic moc nenapadá. Mám jako pocit, že ta tendence technické univerzity se posouvá jako dobrým směrem, že tam vznikají oddělení pro transfer technologií do průmyslu a to si myslím, že jako hrozně důležitý a jako ta podpora tam tak nějak je. No. Když si odmyslíme stipendia, a v čem se liší třeba to český vysoké školství oproti vysokoškolství oproti ostatním zemím, třeba té Americe? Nebo Ondro, ty máš nějaké zkušenosti ze zahraničí? Tak vím, jak to funguje na jiných univerzitách. Samozřejmě k tomu stipendiu tohle už jakoby, aniž bych prozrazoval, když to dopadne, tak se v tomhle tom přidáme i k těm ostatním zemím v blízké době, třeba snad v 5 letech. A samozřejmě každá univerzita je jiná, asi bych je nerozřazoval podle toho, kde se na nich pracuje. Víceméně vždycky záleží na tom, jaké máte třeba příležitosti. Proto třeba jsem rád, že jsem začínal tady, protože na začátku jsme v podstatě začínali tak, že jsme začali vyrábět nanočástice pomocí laseru a neměli jsme ani vlastní laser. Potřebovali jsme analyzovat pomocí prozařovacího elektronového mikroskopu a ten jsme taky neměli. A vlastně, když to tak řeknu, neměli jsme nic a na tom jsme to vystavili, ale... Na tom se ostatně dobře staví. Ale právě to je
to je skvělé, že víceméně se náš tým tolik jakoby propracoval dopředu a postupně jakoby to získáváme. Teď už máme vlastní laser, samozřejmě nemáme ten procesovací elektronní mikroskop, protože to je záležitost třeba 100 milionů a to prostě nemá každý, nebo v podstatě žádná univerzita na zbyt. A těch přístrojů je hodně. Když děláte nanooblasti, nanotechnologii a vyrábíte nanomateriály, tak je spoustu přístrojů, kterýma vlastně tyhle věci analyzujete. A řeknu, že klidně jich je 40 a každý z nich třeba stojí v průměru 5 milionů. Tak si můžete dovolit nějaký. A zase některé jiné přístroje jsou třeba na jiných univerzitách, takže se dá domluvit, člověk tam zajede, zanalyzuje to a je to hodně i o té spolupráci v rámci týmu, v rámci různých univerzit i mezinárodního, právě proto spolupracujeme právě s profesorem Amendo, který je úžasný právě v oboru laserové ablace a víceméně nebo s doktorem Lukovcem, který naopak zase je úplný král, co se týče toho tvoření těch snímků na tom elektronovém mikroskopu. Takže během těch let se nám vlastně podařilo dostat asi tam, kde jsme chtěli být. Možná, a doufám, že to tak bude pokračovat. A víceméně bych asi neřekl, že české univerzity jsou na tom hůř. A to je třeba i díky tomu, že do Česka přišel takzvaný operační program pro vědu a výzkum kolem roku 2010, což třeba spousta lidí nemá rádo Evropskou unii, jako je to takový ten český trend v tom, že všichni nesnášejí Evropskou unii, ale nikdo si třeba neví nebo nezná tu situaci v tom, že Evropská unie třeba do nás narvala ohromné množství, skutečně miliard na to, aby tady vznikly nová centra právě s hromadou těchto skvělých přístrojů, které tady třeba nebyly. A díky tomu vlastně existuje i ten náš ústav CXI, který vznikl právě z těchto evropských peněz. A ještě donedávna právě tyhle peníze nás sponzorovaly jako celý ústav. A momentálně už ten ústav je soběstačný a získává si peníze sám o sobě, ale byl tam potřeba právě tenhle ten impuls, který se získal. Takže to, že někdo může dělat tu vědu, je založen na tom, že vy musíte dostat peníze, od někoho důvěří, že je zhodnotíte v to, aby to bylo pro svět užitečné. To já musím říct, že já jsem strašně souhlasím v tom a děkuji, že jsi to zmínil, že my jako Češi si umíme fakt vystačit s málem, jo? To je jako takhle ten výzkum v České republice je dělaný a to je vlastně jako úžasný. A my taky mám podobnou zkušenost, když jsme začínali vyvíjet takový nanovlákenní náplasti na střeva, protože když má někdo komplikaci, nějaký pacient na střevech, ať už je to Crohnova choroba nebo nějaká rakovina, blokace střev a tak, tak ty lékaři to většinou řeší chirurgicky, prostě odstraní tu postiženou část střeva. A následně musí zbývající části sešít zpátky dohromady. No a tyhle ty operace mají pořád velký procento komplikací, protože ten střevní obsah má tendenci skrz tu chirurgickou spojku protýkat do břicha, co není úplně jako žádoucí situace. Vzniká tam taky to, že to střevo přirůstá k okolní tkáni, to se říkají adheze, a obě dvě tyhle komplikace můžou způsobit až úmrtí toho pacienta nebo případně nějaký dlouhodobý komplikace. No a my jsme začali vyvíjet takovou vyloženě, si představte náplast, kterou se dá to střevo obalit a tím vlastně preventujeme tyhle ty komplikace. No a když jsme začínali spolupráci s Biomedicínským centrem Lékařské fakulty Univerzity Karlovy v Plzni s týmem pana profesora Václava Lišky, tak my jsme jako přijeli do toho biomedicínského centra s těmi našimi nanovlákny a teď jsme vlastně nevěděli vůbec nic, jako jaká nanovlákna použít, jakou velikost té náplasti bude potřeba mít. A teď jsme vlastně začali tak, že jsme tam jako chytli to jedno prase z toho zvěřince a nějak jsme ho teda uspali a pak kluci chirurgové ho prostě položili na stůl, rozřízli mu břicho a teda našli ty střeva a teď jsme tam tak jako stáli asi 10 lidí nad tím prasetem a prase samozřejmě bylo jako v narkóze. Ono jako ne, to nic necítilo, to bylo jako pod sedativama a teď jsme jako vlastně nevěděli teda, co máme dělat, jo? Protože kde teda začít operovat na těch střevech, jak tam ty nanovlákna dávat, jak velký to má být a vlastně nikdo nic nevěděl a nějak jsme to tam teda jako dali dohromady díky tomu, že ten tým má opravdu jako vysokou expertízu a teda pan profesor Liška, to je jako
si myslím opravdu pan profesor, ten jako to má rozhodně zaslouženě ten titul, takže jsme to nějak jako dali dohromady, jo. No a my jsme nevěděli, jak třeba sledovat, jestli ty prasata mají nebo nemají ty komplikace, on to není zase tak jednoduchý. Takže jsme tak jako měřili teplotu, sledovali nějaký zánětlivý markery, no prostě moc jsme jako nevěděli. No a tohle byl náš začátek v roce 2018. A já jsem teď za klukama byla na konci roku 2021 se podívat v biomedicínském centru a byla jsem tam jako s nima na schůzce. A oni mě jako prováděli tím centrem a jako mě se fakt chtělo jako brečet štěstím, protože tam stál třeba obrovský nový CT přístroj, který oni zvládli koupit za ty naše výsledky, kterými jsme jako postupně měli a samozřejmě i za nějaký další jejich přínosy. Tak oni třeba koupili obrovský CT a na tomhle tom CT vy můžete do toho strčit to prase a podívat se třeba, jestli nemá nějakou tekutinu kolem těch střev, kolem té spojky. A dokážete si tu tekutinu označit a změřit si třeba její přesný objem. Takže my jsme se vlastně úplně z toho, kdy nikdo nevěděl, co se jako bude dít, posunuli k tomu, že tam máme nádherný přístroje. Kluci umějí díky tomu budou jako úžasně operovat a vyvinuli jsme vlastně vlastní metodiku, jak hodnotit peritoneální adheze a ten anastomotický lík, což jsme následně jako publikovali. Ale začínali jsme opravdu tak, že nikdo moc nevěděl, jako co s tím, no. A co je asi nakonec to kouzlo v tom. Já na to navážu otázkou na tohleto, ale ještě jsem chtěl zmínit jen takový příklad. Vystačíme si s málem. Já rád chodím za panem profesorem Lukášem, to je emeritní rektor Technické univerzity v Liberci. A ten měl jednou obrovskou radost toho, že mu přišel nějaký balíček z eBaye. A to bylo, pozor, to byl stroj. Stál asi kolem $50. A bylo to z hračkářství. Jak splétat nitě. Někde z Koreji nebo něco takového. Ale on říkal, Davide, na tomhle my postavíme vědu. Takže za těch $50 on si tam teď splétá ty nanovlákenní nitě. Takže vystačíme si s málem. Já s tím absolutně souhlasím, protože my si opravdu jako vystačíme s málem. Ale proto děláme nano, že? Přesně, proto děláte nano. Ale je vůbec, máme firmy, takhle to postavím tu otázku, máme firmy, které dokážou aplikovat ty vaše věci, s kterými přijdete, anebo je to tak, vy s NanoSpider, který má momentálně licenci někde na Panamských ostrovech, nebo něco takového, na Kajmanských ostrovech, pardon. Nebo je to tak teda, že nám utíkají ty nápady pryč, protože tady prostě se nepohybují firmy, které by byly schopny takhle vysoký jako, nebo takhle vysoké technologie aplikovat? No, ono jako u mě je problém, pak bych možná poprosila Ondru, aby to doplnil asi z jeho pohledu, a třeba já jsem tak jako úzce zaměřená na tu medicínu a u nás je problém, že do toho se nikomu moc nechce, protože ono otestovat něco, jestli je to opravdu biokompatibilní, kompatibilní s tím lidským organismem, jestli to nějak neškodí. Je to velká neznámá, ta klinická studie trvá několik let, kolikrát se do toho moc nehrnou ani ty doktoři a vlastně v průběhu těch x let pořád jako si nemůžete být jistý, jestli to jako dopadne a jestli se ten produkt bude prodávat. Další věc je, že já jsem se na začátku ty naší spolupráce právě s tím týmem profesora Lišky jako hrozně bála, jestli jako oni se na mě nebudou zlobit, že se mi nějak jako podařilo dostat do těch médií a že vlastně v těch médiích by oni jako měli stát vedle mě a oni většinou na to ani neměli čas, ani jako chuť. A já jsem měla z toho pořád jako jaký špatný pocit a tak jsem to potom teda zmínila před nima a říkala jsem jim, že mě to mrzí, že tam by měli to jako získávat tu zpětnou vazbu i oni. A oni mi na to říkali, že ne, že jsou rádi, že jen ať to promluvují, jako co to jde, protože ta chirurgická společnost je strašně rigidní a dostat mezi ně nějaký nový materiál, ještě jako takhle nanovlákenej, je skoro jako nemožný úkol. Takže když oni o tom teď budou x let jako slyšet, že se na tom pracuje, že se snažíme, že to prezentujeme, tak to usnadní vstup toho produktu na trh. Takže proto se těm firmám do toho moc nechce, protože jinak není jistý, jestli to ty chirurgové budou kupovat a druhak není jistý jako ten výsledek po strašně dlouhou dobu a ta klinická studie je neskutečně drahá záležitost. Ty zvířecí testy jako 100 tisíce jsou jako nic, jo. Tam je opravdu potřeba na to mít projekt, protože to jsou milionový projekty, aby jsme to vůbec dokázali realizovat, protože tam jsou ty zvířata v tom, že jo, to je drahý všechno. No, takže no a já už, jak jsem říkala, 2018 jsme s tím začali, teď máme rok 2022, dostáváme jako dobrý výsledky, ale no, ještě tam je jako rezerva značná, takže
ten výzkum bude trvat ještě minimálně několik let a pak teprve přijde ta klinická studie na lidech snad. A nebo taky ne, no. Nebo se nám to taky nepovede, no. Ondro, chceš to doplnit? Jo, tak já jsem poprvé teďka už nevím přesně, jak zněla ta otázka, ale... Já zopakuju, jestli chceš. Už jsem, bylo to něco ve smyslu toho, jestli ty naše výsledky se můžou dostat do praxe, jestli nám je někdo neukrádá, tak... Víceméně obor, kterým se zabývám, který se nazývá právě laserová syntéza nebo laserová ablace pro tvorbu nanočástic a nanomateriálů, je extrémně nový obor. A on se ještě jakoby do světa moc dostat nemohl. Jedním jakoby z lidí, kdo ho i objevil, byl vlastně Čech profesor Anton Fojtík. A on se jakoby nachází svoji cestu, protože samozřejmě, když chcete mít firmu na výrobu nanočástic a vyrábíte je chemicky, no tak to je jednoduchý. Vemete si nějakou sůl, vemete si nějaký redukční činidlo, prostě to do sebe hodíte a máte to, to si koupíte skoro pračkářství. Samozřejmě ne, ale jako dá se to relativně dobře koupit. Ale laser, takový silný laser vás stojí jakoby velký peníze a ty se pohybují od jednotek milionů až po několik desítek milionů a to je samozřejmě počáteční investice, kterou jakoby na to potřebujete. Takže v podstatě tato aplikace nebo tento výzkum ještě nepřešel úplně do průmyslu. Existují nějaké počáteční firmy, které jakoby s tím začaly, ale právě to je i jedním z našich, dá se říct, i úkolů, protože jsme si řekli, no, když tady děláme tenhle výzkum, tak to je super, ale někdo na tom světě musí i začít s tím, aby se to dostalo do světa, co se týče právě toho průmyslu. A právě proto teďka uvažujeme nad kroky, nebo už pracujeme na tom, abychom si vlastně i potenciálně založili vlastní nanotechnologickou firmu, která by tyto nanočástice mohla do toho světa vlastně dát. Je tady právě můj kolega, vlastně výzkumný otec, zatím doktor, ale Rafael Torres Mendieta. A víceméně já věřím v to, že on bude tím, kdo reálu přivede, no společně nějakým způsobem přivedeme do světa tento výzkum do podoby firmy. Je otázka, jak dlouho to bude prostě třeba trvat, je otázka, jak se nám to podaří, ale je to potřeba se s tím začít. Ale samozřejmě právě proto jsem řekl, jaké problémy to třeba může mít hnedka na počátku. Ale je to takový boj s větrnými mlýny. Chemický průmysl je ohromný. Jsou v něm samozřejmě miliardy dolarů, ale laser je slibnou budoucností. Jinak teď se dostáváme do závěru, takže bych se skoro, protože máme už jenom plus minus 10-15 minut, a přesunul na otázky, pokud nějaké jsou. Pokud nejsou, tak bych měl klidně jako já ještě nějaké otázky, ale nechtěl bych vás ochudit o to, že se můžete ptát vy. Takže pakliže máte něco, tak teď je ta správná chvíle. Nemáte? Já. On má. Na začátku bylo řečeno, že jste četla články, kde jste zjistila, že český vynálezy se dostaly do světa, aniž bychom věděli, že jsou třeba český ty nápady. A to mě zajímalo, co to bylo třeba. Jenom nějaký příklad třeba. Jo, takhle, já jsem spíš možná, to bylo tak, že já jsem třeba vždycky používala kontaktní čočky a nikdy jsem nevěděla, že to původně byl český vynález, protože ta krabička těch čoček, kterou jsem si kupovala, tak tam bylo napsáno Made in Germany, Bausch & Lomb a myslela jsem si, že to je nějaký jako vynález jejich, jo. A takhle vlastně i spoustu vynálezů, který se používají dodnes, třeba ve Škoda autech, tak jsou vynálezy naše české patenty, ale tím, jak ta Škodovka je už zase německá, tak člověk má pocit, že jezdí v úžasném německém autě, ale to byly jako všechno český nápady, takže spíš asi jakoby tady v té analogii to bylo. No. Máte? Já bych se možná zeptal, je to otázka pro oba, vlastně pro Markétu, tak pro Ondřeje, kde se vidíte za 10 let, jako jestli budete pořád ve výzkumu, nebo chcete být v nějaké firmě? To je strašně těžký říkat, že člověk bude za 10 let, to...
Může člověk může vidíš, jako, jo, to člověk může být v nějaké univerzitě, jako je třeba Oxford nebo na Max Planckově institutu, může být ve firmě, může, člověk by byl rád jakoby všude někdy, jakoby rád se jakoby zapojil, protože ale spíš člověk uvažuje nad tím, co udělá zítra, co udělá za týden, protože ve vědě se strašně těžko odhaduje to, co bude za 10 let. Jo, to asi víc než kdekoliv jinde mě to tak přijde, že je strašně těžké odhadnout. Je to taková klasická otázka i určitých předmětů na univerzitě nebo kdekoliv jinde se lidi rádi ptají, co bude za 5-10 let. To myslím si, že člověk nějak představí, ale pak to bude úplně, úplně jinak. Můžu jenom doplnit ten tvůj dotaz. Já se dostanu za 5-10 let, kde budeš teda, spíš se vidíš v soukromé sféře, nebo vědecké sféře, anebo kombinací? Já se vidím v hybridu, jako nejradši v obojím. Jako nějakým způsobem je to blízký mně vlastně i ten svět jakoby toho základního výzkumu, to nejzákladnějšího čistého, kde se člověk může i odprostit od toho, jestli se to bude aplikovat do roka, do dvou, anebo třeba až za 100 let. Ale zároveň mám moc rád i vlastně to, když můžeme říct, a teď to k něčemu reálnému může pomoct. Jo? Protože třeba my právě ty naše nanočástice, ty nanostruktury, které vyrábíme, protože my vlastně používáme taky nanovlákna, nanomembrány, které vlastně dekorujeme s nanočástice, nebo dekorujeme nanočásticema, tak používáme třeba na aplikaci pro urychlování chemických reakcí nebo pro čištění vody od různého olejnatého, ropného, organického znečištění. Nebo dnes jsem se třeba dozvěděl pozitivní zprávu, že bych měl výst grant, kde se náš tým bude zabývat tím, aby vlastně degradoval antibiotika z vod, což třeba se na první pohled nemůže zdát jako zvláštní, proč bych měl ničit antibiotika, když nám pomáhají. No, třeba tam je právě problém s tím, že antibiotika sama o sobě pomáhají, ale potom, když nám pomůžou, tak se vlastně z těla dostanou ven a dostanou se do řek, do běžných vodních systémů, kde se setkávají s bakteriemi. A jak tam vlastně proplouvají ty antibiotika, tak ty bakterie si na ně zvykají a vznikávají z nich superbakterie, které jsou strašně jako takový pubertáci, v podstatě jim to přestává vadit, stávají se z nich rezistentní druhy, které odolávají těm antibiotikům a začíná se nám to jakoby vymykat z rukou a víceméně tyhle bakterie potom nebude možné pomocí antibiotik zničit, bude moc v podstatě hodit do koše, dostaneme se do doby takzvaně postantibiotické a už nyní existují studie, které odhadují, že třeba v roce 2050 by na nemoci, které běžně, úplně běžně dneska léčíme pomocí antibiotik, budou smrtelné pro běžné lidi a to třeba pro 10 milionů lidí ročně, což je jakoby ohromné číslo a stane se to třeba mnohem větším problémem, než jsou dneska rakoviny. Takže proto jsem i rád, že my se budeme snažit pomocí našich nanočástic, nanoslitin, vlastně tyto antibiotika ničit a víceméně proto si myslím, že ty aplikace jsou strašně důležité a my právě ten náš výzkum směřujeme oběma směry a právě tomu základním a tomu aplikačním, proto se myslím, že oboje má svoje výhody a já se teda vidím za těch 10 let asi nějakým způsobem v tom hybridu, v obojím, ale říkám, těžko predikovat nějaké věci budoucí. Market, ty máš něco takového? Já vlastně za 10 let, asi když to všechno bude takhle pokračovat stejně, tak já bych pořád ráda zůstala na Technické univerzitě v Liberci, protože to je moje srdcovka, to je místo, které mi dalo tohle všechno, co mám teď a mám to tam ráda, máme dobrý kolektiv, myslím si, že máme dobrý podmínky a já prostě tu univerzitu mám ráda jako vnitřně, nejen kvůli práci, takže já bych byla ráda, kdybych tam mohla zůstat.
Ale samozřejmě, ale co se může změnit, byla jsem nedávno jako právě svědkem události, kdy člověk, který to má úplně stejně takhle rád jako já, tak musel právě odejít za nějakých konsekvencí, co tam nastaly, takže může se stát opravdu jako lecos. Ale jako kdyby to šlo, tak bych na té univerzitě ráda zůstala, zároveň ale udržovala i ty zahraniční spolupráce, protože třeba ten Harvard nám dal hrozně moc a bylo by dobrý, kdyby jsme tam pořád mohli aspoň třeba částečně vyjíždět. A taky bych se ráda viděla, jak držím v ruce tu naší hotovou nanonáplast na ty střeva a případně teda jí jsem schopná i nějak jako distribuovat. Nevím, jestli tak, že bych chtěla mít vlastní firmičku, nebo jestli to poskytnout nikomu, komu bych ale teda musela jako opravdu věřit, protože na tom jsme tam vyloženě nechali teda mládí na tomhletom výzkumu. Tak to jako by, asi bych musela nějak vybalancovat. Každopádně já teda se jako doufám, že budu mít nějaký rodinný život, takže je mi jasný, že možná to, ty vědecké ambice nebudou moc být tak vysoký, takže asi něco takového podobného. Vlastně asi taky možná takový hybrid, no, když by to šlo. Máte otázku? Já jsem se chtěl zeptat, když tady chvilku bavili o těch firmách, jako o podpoře doktorandů taky. Zajímalo si třeba tady v Liberci společnost Elmarko, jestli vám s tím pomáhá, jestli třeba tam moc ani by nemohli nějaké peníze pro výzkumní pracovníky, jestli tam nemají přístroje. To je dobrý nápad. No, to nám moc nepomáhá. Ale mohli by. Spíš ne, ale nějaký firmy se poslední dobou snaží dělat různý třeba soutěže materiálových prací. To znamená, že se třeba můžeš přihlásit, jak Ondrovi se podařilo vyhrát cenu Kritur, tak třeba mojí studentce, mojí diplomance se podařilo vyhrát cenu firmy Contipro, která dělá právě hodně s kyselnou hyaluronovou a ty biomateriály vyvíjí. A tam dostala jako celkem solidní finanční obnos za tu práci. Takže oni třeba ty firmy se snaží třeba takhle jako podporovat, ale trošičku v tom je to, že oni samozřejmě k sobě chtějí nahnat ty dobrý kolegy, což jako je fér. Ale jako vyloženě, že bych sem třeba dostala nějaký stipendium od nějaký firmy, tak to mě nebylo jako zatím nabídnuto, nebo možná mě nikdo nechtěl, nevím. Ale spíš asi ne. Přímá zkušenost s Elmarkem. Tak Elmarko se týká hlavně tady market, protože Elmarko je nanotechnologická firma z pohledu nanovláken a vyrábí nanovlákna, nebo spíš stroje na výrobu nanovláken. Ale těch firm je tady samozřejmě víc, a dá se s nima spolupracovat, dá se jakoby v nich být zaměstnaný. Oni ty firmy třeba, člověk musí uvažovat, že ty nanotechnologie, to je v podstatě něco jako vývojový pracovník tam, kdyby tam člověk chtěl třeba reálně pracovat. Ale ty firmy jakoby tady existují. Oni třeba nemají v názvu nano, protože co je vlastně nanotechnologie? To je něco jako moderní fyzika, chemie, technologie, takže ve výsledku o tom nano se třeba bude mluvit do budoucna víc, ale ty firmy to jakoby nějakým způsobem nabízejí. Tak vlastně tady už řekla i market, je to takové, ono to teprve jako spíš bude, než že by to bylo. A pokud člověk by chtěl dělat v nanotechnologických firmách, který to nano mají od začátku až do konce u sebe, tak by samozřejmě spíš potřeboval třeba dělat nějaké zahraniční firmě, jako jsou třeba na výrobu, jak třeba Torlabs na nějaké optické věci, nebo Sigma Aldrich na chemikálie, ale i v Česku třeba málo kdo ví, že v Brně se vyrábí třeba jedna třetina výroby elektronových mikroskopů probíhá v Brně, protože tam máme tři obří firmy, které je vyrábějí. A právě lidi z nano třeba tam můžou pracovat, protože elektronové mikroskopy jsou pro budoucnost. Třeba jak se liší, protože můžou sledovat ty nanověci, na rozdíl od obyčejných mikroskopů. Jo, obyčejný mikroskop může sledovat ty věci, které vidíme pouhým okem, do nějakých těch mikrometrů, ale prostě ten elektronový mikroskop se nám dostane na úroveň atomu. Jo, to je prostě úžasná věc, když se můžete najednou podívat na ten snímek na tom počítači a teď řeknete, no tak tohle je asi atom paládia. A to bylo tenkrát super, my když jsme přijeli do té Ameriky a teď jsme slečali jako seznamovat s těma kolegama, tak jeden z těch kolegů nám tam jako říkal, Ježíš, vy jste prostě z České republiky, no tak to musíte vidět náš mikroskop, který je prostě na centrále, na centrální budově toho Harvardu. A já jsem si říkala, no tak jako proč zrovna jako mikroskop, jo? Takový zajímavý začátek konverzace. Já říkám, no a proč jako znáte mikroskop? A on říká, no on je skenovací elektronovej.
on je z Brna. A já říkám, jo, on je z Brna, z České republiky. Takže to bylo právě to naše semko, který oni tam měli a věděli, že pochází od nás, což je teda super, že vlastně si uvědomili, že Brno je Česká republika. Máme čas tak plus minus pro půl dotazu. Takže pokud máte něco takového velmi krátkého, tak jsem s tím. A máte? Jestli jste otevřený nějaký návštěv, ale jste na univerzitě jako doktorandi, tak vidíte. Jako na kafe z kohokoliv, jo? Není problém, máme teďka nový kafe, přišlo z Patamaly, tak bude tak výborný. Ne, jako ta otázka si teda směřuje jako noví studenti, nebo jakoby, jestli by se někdo mohl zapojit do toho, co děláme, nebo také to. Jasně, jo, no. Není problém, jako náš tým se jakoby teďka třeba hodně rozrostl, nevím, nakolik ještě se jakoby třeba rozrůstat může. A určitě kdokoliv je vítán, jako je právě dost, si myslím, že jsem se třeba naučil díky tomu, že když jsem u nás začínal, tak jsem byl v týmu jediný Čech. Jo? Všichni třeba můj školitel je z Mexika, nebo kolegy mám z Indie, z Itálie a prostě z různých států a teď jsem tam byl jediný Čech, což Čech, to je jako skvělé prostředí a teď už se k nám dostávají i jakoby třeba čeští studenti, takže teď už se ta čeština jakoby i dostala do té mluvy i v našem týmu a rozhodně jakoby kdokoliv se může nějakým způsobem přijít, zeptat se a dá se prostě domluvit a zapojit se a říkám, člověk má jenom dvě ruce a potřeboval bych jich asi milion, takže jako určitě. Jo, jako za nás taky my budeme jako rádi, když by se někdo přišel podívat, tam kolikrát i vznikne taková nečekaná spolupráce, kdy třeba na tom VIS institutu, tak tam vyvíjeli orgány na čipu ve spolupráci s fakultou architektury, takže vlastně jako materiáloví inženýři dělali s architekturou, protože oni uměli výborně navrhnout ty struktury finální, takže my budeme naopak rádi a je teda vždycky lepší se nějak jako domluvit dopředu, kdybyste někdo o to měl zájem, ale rádi vás provedeme a ukážeme vám, jaké jsou naše možnosti. No. Samozřejmě bude to náročné, budeme určitě jako budeme vytěžovat velký nároky a tak dále. Žádný spánek nebude existovat a tak dále. Tak proto tam mají ty kávovary, že jo, taky všude. To je ostatně jako to vybavení, které zrovna jako jim disponují. Jo, ty ostatní věci už jsou slabší. No, tohle je docela dobrá věc. To mi vlastně připomněl takovou vtipnou věc. Kolegové z Německa se zabývají právě tím, že by třeba vyrobili takovej stroj, v podstatě kávovar na výrobu nanočástic. Jo? Je to skvělá věc, už mají reálný prototyp a oni vyrábějí prostě, je to taková krabice a tam si prostě fakt, tam jsou asi jenom 3-4 tlačítka, tam je naťukáte, tak já bych si prosil expreso, že nanočástice 20 nanometrů zlata, ťuk, a ono se vám to tam začne vyrábět. Jo? Takže kávovar na výrobu nanočástic. Ten nemáme zatím, ale už se vyvíjí. Takže. A tím bych to skoro zakončil. Takže já vám mnohokrát děkuju, že jste sem přišli v dnešní neúplně veselý den, co si budeme. 31.3. bych vás rád pozval na debatu, kterou bude zase moderovat Michal Trčka, Marie Heřmanové a pana docenta Davida Václavíka ohledně konspiračních teorií. Takže kdyby vás to téma zajímalo, tak se tady sejdeme zase opět ve čtvrtek. Tuším, že to je čtvrtek. 31.3. Tak se mějte hezky. Naschledanou. Děkujeme. My děkujeme.